Vítejte na HD+, začíná Travel Žurnál. Cykloturistika může být rekreační formou trávení dovolené, anebo také dobrodružné cestování, při kterém se člověk sáhne až na dno svých sil. O cestě napříč Jižní Amerikou, zdolané jenom na kole, nám přišla dnes vyprávět paní Monika Vacková. Dobrý den. Dobrý den, vítejte u nás ve studiu. Tak vy jste cykloturistka, tak trochu z donucení nebo z nadšení, kdy u vás propuklo tenhle ten zájem? Tak spíš to přišlo tak jako úplně čirou náhodou. Já jsem nikdy neplánovala, že budu jezdit na kole nějaký větší štrky a na to, že bych teda na kole se vydala do Jižní Ameriky. Mně vždycky přišlo líto těch lidí, kteří jezdili na kole už jenom tady po České republice a měli na těch kolech byly ověšený brašnama a jsem si říkala, chudáce, tak ono prší, že jo, nebo fouká, víte, nebo málem sněží a oni se tady plahočí. Tak to jsem opravdu netušila, že i já jednou budu něco takového absolvovat a že mě to nakonec bude i bavit a že to budu mít moc ráda. A kde se to teda zrodilo, nebo v čí hlavě ten nápad? Tak zrodilo se to tím, že jsme se vůbec s Jirkou poznali a on sám vždycky minimálně víkendy trávil tím, že jezdil někam na kole, takže mě do toho tak nějak zasvětil a začali jsme spolu jezdit víc a víc a pak přišel jenom takový jeho nápad, když jsme začali plánovat Jižní Ameriku, tak místo, že bychom nejeli s batohem, ale co třeba, kdyby jsme jeli na kole, když jsem málo protestovala, tak už to se to potom plánovalo jenom s tím kolem. Takže jste se na cestu vydali ve dvou? Vydali jsme se ve dvou. Plánem bylo už od začátku zvládnout více zemí, nebo vás lákala nějaká konkrétní a pak už se to vyvinulo? Tak my vždycky, když jsme jeli někam do ciziny, tak jsme jeli určitě na delší dobu a vždycky jsme toho navštívili víc. Takže když jsme plánovali Jižní Ameriku, tak původní plány nebylo asi tolik zemí, kolik jsme nakonec jeli, ale ty začátky byly tak, jakože minimálně půl roku nebo aspoň 4 měsíce až 6 měsíců a dejme tomu tak půlku to těch zemí z toho, co bylo nakonec uskutečněno. A kolik jich tedy nakonec bylo a jak dlouho cesta trvala? Takže bylo jich 9 a byli jsme, nebo trvala 8,5 měsíce. Tak to je docela dlouhá cesta na to, aby se naplánovala za chviličku, kdy začaly přípravy. Tak přípravy úplně takový ty konečný, tak začaly asi 3-4 měsíce před tou cestou samotnou. My jsme odjížděli v září 2009 a tak dejme tomu někdy v tom dubnu, květnu se to rozjíždělo. Vy jste v konečném součtu najeli skoro 15 000 kilometrů, je to tak? Ano. Tak každého asi napadne, že na to je potřeba se připravit i trošičku fyzicky. Nějaký trénink mít? Trénink, no tak já jsem ještě v té době, než jsme vůbec odjížděli, byla zaměstnaná, že jo, takže člověk opravdu 8-9 hodin trávil minimálně každý den v práci, takže po večerech si Jirka původně myslel, že když přijdu domů, takže budeme jezdit aspoň 20-30 kilometrů denně, tak to samozřejmě hnedka vzalo za svý. A já jsem toho opravdu moc natrénovala, jestli jsme najeli tak 1000-2000 maximálně předem a to ještě z toho 1000 kilometrů jsme si zkoušeli vůbec, jaký by to bylo jezdit společně na kole na Kubě. Takže ty přípravy nebyly tak až velký, takže spíš člověk byl hozený do vody, aby teda tam začal něco sám se sebou dělat a nějak se toho ujel a chopil. A měl jste nějaké zkušenosti s tou nadmořskou výškou, protože to je docela náročné prostředí? Vůbec, jedině, že jo, zlyžování tam někde v Alpách, tak to člověk, když vyjede lanovku a zase hnedka si jde dolů, tak tam nějaký dlouhý čas nepobývá, takže to pro mě bylo úplně nový. Dá se říct asi, v jaké průměrné nadmořské výšce jste se pohybovali? No z kraje, když jsme přiletěli do Kolumbie, tak to mohlo být nějakých 2-2,5 tisíce a potom altiplano, tak to už bylo ve výsledku nějaký 4 000 průměrná výška. Takže na to žádný trénink nebyl? No my jsme přiletěli do Kolumbie, do Bogoty a ta samotná je asi 2600 metrů nad mořem a tam jsme naštěstí zůstali asi 5 dní. Tato výšce, takže tam trošičku jsme se aklimatizovali. Mě to hodně pomohlo, protože jak jsme přistáli, tak mě opravdu první 2 dny docela hodně bolela hlava. A hnedka druhý den tak jsme se ještě vydali na takový výlet na jednu sopku a ta byla přes 3000 metrů, takže to jsme se ještě vyšli teda z těch 2600 metrů pěšky, takže trošku člověk nabíral pomalinku tu výšku a tímhle tím způsobem se aklimatizoval. Takže sama teda bych určitě nedoporučovala, kdyby někdo chtěl jít na altiplano, aby si tam přijal bez nějaký aklimatizace nebo prostě nesjel o pár set metrů níž a pak se zase vrátil do těchto výšek, jako sama si myslím, že já bych s tím určitě měla problém. Vy jste se pohybovali vlastně v docela extrémních podmínkách a jeli jste takzvaně na těžko, to znamená, že jste neměli ani domluvené žádné ubytování, žádné jakoby zázemí, to znamená opravdu se vším, co člověk potřebuje k přežití i k ubytování, tak všechno jste měli sebou. Podle čeho jste vybírali to vybavení?
Tak určitě podle kvality a hlavně podle toho, aby to mělo co nejnižší váhu. Protože každý kilogram navíc, který člověk sebou veze, že jo, tak ho má navždy a to jako neodhodíte. Takže pak jsme si dávali bacha, co sebou povezem. A jak nakonec na místě probíhalo to ubytování? Jsou v Jižní Americe nějaké problémy nebo omezení? Tak první ubytování, spíš přespávání. První čtyři státy, což byla teda Kolumbie, Peru, Ekvádor a Bolívie, tak tam s ubytováním nebyl až takový problém, tam jsme využívali normální ubytovací kapacity, které v těch městech nebo které v těch zemích vůbec je k dispozici, protože tam nescháněli jsme samozřejmě nic drahého, ale takový ty obyčejné místnosti, kde máte aspoň dvě postele nebo jednu velkou a k tomu někde občas nějakou toaletu a nebo i nějakou sprchu, tak to vycházelo v průměru na 150 až 200 korun na noc, jo, takže to nemělo vůbec tu chvíli smysl schánět někde nějaký místo na stan, jo, což třeba v Kolumbii, asi bych se nebála, ale že bych úplně musela spát v Kolumbii ve stanu, tak to jsem ještě v tu chvíli se trošku teda bála a neplánovali jsme to, takže to se dalo řešit tímhle způsobem. No a ty ostatní země, tak že jo, Chile, Argentina, Brazílie, Uruguay, tak to už jsou zase dražší země, tak zase tam už člověk začíná jakoby šetřit, protože aby každý den dával aspoň 500 korun za ubytování, to už se nám nechtělo, takže tam nám posloužil náš stan, který jsme teda celou dobu už od té Kolumbie sebou vezli. Vy jste zmínila, že v Kolumbii byste se nejdříve obávala, což asi většina lidí máme ji zafixovanou jako docela nebezpečnou zemi. Tak jaká byla skutečná situace? Tak Kolumbie nakonec byla naprosto výborná, jedna se zemí, na kterou asi nejraději vzpomínáme. Ale my, když jsme začali právě plánovat vůbec cestu Jižní Amerikou, tak původní plán byl skyta z Ekvádoru. No, ale Jirka pořád ho lákalo, že teda Kolumbii bych chtěl vidět. Já jsem pořád říkala, že ne, protože se toho bojím, že je to nebezpečný a tak. Ale nakonec rozhodnutí víceméně padlo po tom, co moje kamarádka mi řekla, že má kamarádku, která mluví částečně česky, u Bogoty. A že by nebyl problém, aby nás tam na pár dní ubytovala, aby jsme se vůbec tou Kolumbii nějakým způsobem zžili. Takže když jsme si vyměnili několik e-mailů o tom, jestli bychom tam opravdu mohli jet a vysvětlila nám, že Kolumbie není opravdu tak nebezpečná, jak se o ní říká, tak i díky tomu zázemí jsme se rozhodli, že teda do Kolumbie pojedeme. A nakonec my jsme žádný problémy v Kolumbii neměli. A asi to bylo i tím, že jsme se nevydávali do takových těch částí, hlavně na východ, kde by eventuálně ta gerila mohla být někde schovaná. A ptali jsme se i hodně lidí, kam jet, kam nejet, jestli tuto cestu použít nebo ne, takže občas nám bylo doporučeno touhletou cestou opravdu nejezdit. Takže si myslím, když člověk nad tím bude trošku přemýšlet a bude se ptát i těch místních lidí, kam jet, kam nejet, tak oni vám rádi pomůžou, poradí. A my jsme opravdu neměli vůbec jediný problém s nějakým nebezpečím na cestě v Kolumbii. To znamená, že ze strany místních jste se setkali se vstřícnými reakcemi? Jo, určitě. Nebo působili jste tam nějak, ať už rušivě nebo exoticky? Tak člověk svým zivem je určitě exot, že jo, ale nebylo to nic jako ke škodě, jo. To spíše naopak, ty lidi byli hodně vstřícní, hodně pomáhali. Tak jako vždycky, když člověk je k ním slušný, že jo, tak oni jsou slušní také k vám a tak nemělo to chybu, tam Kolumbijci byli hrozně příjemní a třeba to byla i jedna z mála zemí. My jsme se setkávali potom hlavně v Argentíně, že cizinci měli vždycky předražený vstup do jakýchkoliv národních parků a v Kolumbii, tak tam nám dokonce bylo to vstupní ne úplně odpuštěno, ale platili jsme jakoby nějakou dobrovolnickou částku, kterou nám to chvíli určili. Vy jste se nepohybovali celých těch 8 měsíců jenom po kontinentu, na pevninské části. Podnikli jste i výlety mimo. Tak čím byly inspirované? Tak určitě jsme chtěli vidět Galapágy, protože jsme si říkali, že si nejsme jistí, jestli se vůbec ještě do Jižní Ameriky budeme vracet. A když jsme byli v Kitu, tak z Kita se dá krásně letět, že přímo na Galapágy. Tak tam jsme se podívali. Ta inspirace, že jo, to je jasný, no, Galapágy má člověk, že jo, v hlavě od malinka, jenom o nich prvně slyšel, tak určitě je chtěl vidět a když jsme byli tak blízko, tak to se nedalo odolat. A tam asi nemá smysl vůbec kolobrát, no, kde probíhá tak taková možná expedice. Na cestu od letiště do toho většího města nebo hlavního města, co na Galapágách je, teď bohužel neřeknu jméno, tak tam by se kolo asi užilo, to by člověk na té asfalce tam bez problému přejel, ale Galapágy se většinou stejně navštěvují tak, že si pronajmete nějakou loď nebo se zúčastníte nějakého výletu okružní plavbou a tam teda kolo opravdu nepotřebujete, takže to jsme nechali stávky tu a to tam bylo chráněno. A naopak je nějaká jiná nepevnická část, kam stojí za to si kolo vzít sebou? No určitě, což jsme byli velice rádi, že jsme to vymýšleli hned od začátku, tak na Velikonoční ostrov. Tam je důležitý i to, že se Santiago de Chile si můžete
kolo dát bez problému do letadla, nemusíte ho skoro ani předem hlásit, nebo tak nahlásit je potřeba ho předem, ale váhový limit vás vůbec neomezuje, protože 40 kg vám bez problému naloží. No a hlavně potom, že ostrov je opravdu malinký a dá se krásně teda na kole obě celý do kolečka, hlavně cokoliv na ostrově, tak je všechno strašně drahý. Takže jsme ušetřili hodně peněz za to, aby jsme jezdili třeba jenom taxikem na pláž, která je na druhé straně ostrova. Takže určitě se to vyplatilo. A na velikonoční ostrov se člověk dostane z Chile? Z Chile, ze Santiago de Chile. A než jste se dostali tam, tak jste museli projet ještě Peru a Bolívii. Přesně, Kolumbie, Ekvádor, Peru a Bolívii. V Peru tam si dokážu představit, že vás určitě lákaly starověké památky Machu Picchu. Jo, to byl určitě jeden z hlavních cílů v Peru, co jsme chtěli vůbec navštívit a vidět. Mě a podařilo ještě... se i na kole? No na kole úplně ne, na kole jsme se dostali do Ollantaytambo, což je jakoby asi dá se říct nejbližší město, no městečko, co je k Machu Picchu, kam se dá teda dojet po silnici. A pak teda, pak už se to řešit musí buď teda vlakem, anebo pěší chůzí, no na kole určitě ne. A musí se plánovat i nějak dopředu, protože tam je určitě hodně turistů, kteří mají zájem zrovna tuhle památku vidět a třeba ani na jiných místech po té zemi se nepohybují. Tak tam zřejmě je nátřesk, co se týče té dopravy. Jo, určitě vlaky jsou dost často vyprodaný. My jsme možná měli štěstí, že jsme tam byli na konci nebo koncem listopadu. A podle mě už ta turistická sezona nebyla taková, jako by člověk jako normálně tam očekával. Ale sehnali jsme lísky vlastně na poslední vlak, který odjížděl asi v 10:30, nebo asi v 9:30 večer, tam z Aquascalientes, což je teda město přímo pod Machu Picchu. Ale přes ten den, což byly teda i dražší jízdní vlaku, ale tam to všechno bylo vyprodané, takže jenom ty raní a ty úplně pozdější vlaky, možná, že tam člověk nějakou šanci na sehnání lísku má, ale v plný sezóně se opravdu bojím, že je potřeba to asi plánovat trošku dopředu. A kdybychom se chtěli vyhnout těm turisticky exponovaným místům, tak v Peru byste doporučila jakou tak část? Třeba i kolem toho Machu Picchu, tak my než jsme tam dojeli, tak jsme vystoupili, v tu chvíli jsme tady jeli autobusem, tak jsme vystoupili ve městě z Nazky do městečka Iskučaka. A potom jsme projížděli jenom polníma cestama mezi různýma malinkýma vesničkama. A to bylo místo, které teda já mám do dneška v paměti, protože tam si myslím, že těch lidí, turistů se opravdu nedostane asi tolik, když je to blízko relativně Machu Picchu. Tak tam se mi líbilo strašně moc. A potom teda, co nás uchvátilo, tak je určitě Národní park Huascarán. To je něco neskutečného, co tam jakoby člověk vnitřně zažil, cítil a viděl. Tak to bylo moc pěkný. Dá se to aspoň trošičku popsat. Je to prostě ta divoká příroda. No úplně divoká příroda. Já jsem, protože jsem byla trošku zdravotně indisponovaná, tak jsem nešla úplně do těch hor jako takových, ale už jenom to, když se člověk sápe, protože my jsme jeli takovým údolím od hladiny moře, tak z městečka Santa, ono to potom bylo asi 130-135 kilometrů vůbec nahoru, kdy se vyškrábete do nějakých 4000 metrů nad mořem. Prvních 60 kilometrů je, dejme tomu, po asfaltu, ale potom zbytek už je jenom kamením. A když najednou teda před vámi, při téhletý šílený dřině se začnou otevírat nádherní hory, které jsou teda ještě dále zasněžený, že jo, a nejvyšší hora Peru tak má přes 6000 metrů nad mořem, tak to je neskutečný pohled. A my, když jsme se potom dostali do městečka Huaraz, tam, kam jsme chtěli dojet a kde jsme chtěli pár dní taky strávit, tak já, když jsem ráno při nádherném počasí vyšla vůbec na náměstí a koukali jsme přes to město na ty hory, které se tam před vámi najednou objevily, tak jsem si připadala, jak když jsem prvně v životě vystoupila v Alpách a viděla prostě Alpy. Takže opravdu jsem měla pusu otevřenou a koukala jsem jak blázen a říkala jsem si, jo, tak ta nádhera. Ono to právě vypadá, to vaše vyprávění, jako taková romantická projížďka krajinou, ale je to všechno těžce vydřené, zasloužené ty panoramata. Určitě jo, teď ta předešlá fotka, tak to bylo zrovna taky právě z Národního parku Huascarán, tak jenom pro představu, jak to tam vypadá. Nevydřený to je, to bohužel, to hlavně nejhorší je, když vás potká cestou vítr, on ani nevadí třeba déšť nebo zima, ale když máte vítr celou cestu, celý den proti vám, tak to není nic jednoduchého. Takový cyklistický majstrštyk, nebo aspoň jak to na mě působí, leží v Bolívii a je to náhorní plošina Altiplano. Mohla byste nám o ní povědět něco víc? Tak ona už, ta náhorní plošina, začíná v Peru. Jo. Ono, průměrná výška je tam nějakých 3800 metrů nad mořem. A to, co v Bolívii, ten majstrštyk jako takový, tak si myslím, že je určitě to, že jsme jeli skoro 900 kilometrů
pískem kolem chilských hranic, ale úžasnou krajinou, kde teda jsme často nepotkali ani živáčka, krom toho, že se tam kolem nás vždycky za den projelo tak 20 jeepů oboma směrama a pak zase dlouhou dobu nebo víceméně do dalšího dne nic. Jo. Ale to, co tam bylo úžasné, tak nejenom ty panoramata, které tam byly, teďko čoudící sopky, které tam jsou v řadách za sebou a hlavně nádherný ohromný laguny a v tom neskutečné množství plameňáků. A hlavně ještě ta poslední věc, to ticho, je taková ta nedotčená příroda, která tam v tu chvíli, když člověk by si řekl, že tam je jenom písek, že tam nic není, ale má to svý kouzlo, má to svou atmosféru, ale teda zase to, co nás to stálo, a to si myslím teď ty síly, tak to bylo hodně těžký, hodně náročný. No v takovýchhle chvílích si člověk asi říká, v čem je to potěšení jet tedy na kole a prodírat se takhle složitou krajinou. No, to bylo trošku na rozhodování, jestli opravdu tím pojedem, protože jak jsme že na začátku se bavili, já opravdu nejsem žádná nějaká velká cyklistka, která by tady od malinka jezdila tisíce kilometrů každý rok. Ale tak nějak postupně jsme k tomu jakoby dospěli oba, nebo teda hlavně i já, že teda do toho se pustím, protože když jsme třeba četli nějaký články o téhleté cestě, tak tam bylo vždycky psáno, že to je hlavně pro zkušené cyklisty, jo, tak to v tu chvíli jsem si ještě nepřipadala až tak zkušeně. Ale tak s podporou Jirky, tak samozřejmě se to nějakým způsobem dalo a jako jsem fakt strašně ráda, že jsme tuhle tu cestu projeli a že jsme tam prostě opravdu byli a že se to podařilo a že jsme to zvládli bez újmy na zdraví a že se to dalo. Tak vy jste každopádně živoucí důkaz toho, že tady člověk nemusí mít až takovou průpravu, no, ale hlavně vůbec. Asi o to nadšení a potom už vůli na místě. Hlavně vůli, no. Vždycky Jirka teda říká, že všechno je o psychice, což má teda pravdu, no člověk musí trošku zapomenout na to šlapání a na to, co v tu chvíli, jak se musí dřít, ale ty pohledy a i tak ta spokojenost tím, že člověk vlastně něco dokázal, tak ono se vám to vrátí. No a po takovéhle relativně strastiplné cestě altiplanem vás čekalo nějaký odpočinek, třeba v Chile? No my jsme dojeli do Chile a my jsme teda z toho altiplana sjeli do San Pedro de Atacama a měli jsme už jenom asi 4-5 dní na to, aby jsme dojeli do Santiago de Chile a tam jsme nastoupili do letadla na ten zmíněný už velikonoční ostrov. Takže to jsme vlastně si nějakých 1800 kilometrů teda odpustili a přijeli jsme to autobusem, protože za 4 dny teda si myslím, že asi málo kdo by to dal. No a pak nás teda čekal ten odpočinek nejenom v Santiago, ale hlavně na tom velikonočním ostrově. No a další odpočinek tak byl 11-denní okružní plavba na Antarktidu. Tak. To zní opravdu jako dovolená. Jo, to byla to určitě. Jo, ono teda dovolená, no ono, když si člověk vezme, že 2 dny pluje, že z Ushuaia tam z ohňový země k těm břehům nebo k těm prvním ostrovům Antarktidy a teďko musíte projet nebo přeplout a zvládnout nějakým způsobem Drakeův průliv, tak to teda zase o dovolený se nedá nic říct, protože blbě je naprosto každému. A je to opravdu náročný. Ale potom zase to, co tam člověk zažije, vidí, tak na to v tu chvíli zapomene a vůbec nemyslí na to, že tu samou cestu musí je teda zpátky, že to sami ještě zažije ještě jednou, ale jo, taky jsme to přežili. Vy jste vlastně na velikonočním ostrově trochu netradičně strávili Vánoce. No. Udály se ještě nějaké zajímavé události během té cesty. Většinou člověk si řekne, tak 8 měsíců, to už přijedu asi trošičku jako jiný člověk, zvlášť po všech těch strastech. Ale u vás ty změny šly docela od základu. Vy jste vlastně vyjela na cestu jako slečna Chvojková. A vrátila se jako paní Vacková. No. To byla taky taková pro mě nečekaná událost a informace. To přesně tak. A když jsme se vrátili po té vánoční dovolené z velikonočního ostrova do Santiago, tak jsme si ještě naplánovali, že v Santiago strávíme den před Silvestrem a Silvestra a potom teda, že zase pojedeme dál. No a Jirka teda den před Silvestrem mi řekl to, co naplánoval, hlavně teda mě požádal o ruku a že pak se ještě pochlubil, že ta svatba nejenom jakože jednou bude, ale že už je přesný termín, kdy bude a kde bude, no tak. Takže když bych se vás zeptala, co vás nejvíc překvapilo na té cestě, tak to možná byl ten moment. Já myslím určitě to, že bude svatba v Buenos Aires, tak to bylo asi největší překvapení, který jsem tam zažila a myslím si, že nejenom já, protože asi všichni ostatní potom kolem nás, když jste to dozvěděli, co se událo, tak asi mnoho z nich koukalo. Tady je vidět, že jste to vzali opravdu v duchu celé cesty. Jo, my jsme, když teda jsem se to dozvěděla já a začali jsme nějak teda plánovat potom už to společně svatbu, tak my jsme psali domů, jestli by teda za námi někdo nechtěl přijet a jestli by někdo nemohl přijet. A tak v rámci toho rodinného kruhu, tak nakonec za námi doletěly naše mamky, jak moje, tak Jirkova. No a přivezli nám sebou tyhle ty naše svatební dresy, protože to jsme si celou cestu opravdu sebou nevezli. Nebyl ani důvod, že já jsem to netušila.
Takže takovouhle výbavu jsme potom dostali až v Buenos Aires. Tak jste zachovali ducha. Takže Vánoce na Velikonočním ostrově a Silvestr v Chile. Chile, Santiago de Chile. Ono už samo o sobě, Silvestr v Jižní Americe, to musela být docela divoká oslava. No já jsem si myslela taky, že bude divoká oslava, ale ono v Santiago, jak jsem časem pochopila, tak bylo, nebo víceméně asi v celém Chile, tak není úplně dovoleno tam nějak jako pít alkohol na ulici. Takže si myslím, že jsme byli jedni z mála, kteří tak hodinu před půlnocí přišli s plechovkama piva v ruce a chtěli teda slavit nějakým způsobem Silvestr s lidma, kteří tam byli všichni na ulici. Ty opravdu alkohol neměli, ty měli akorát na hlavách takový stříbrný střepatý jakoby vlasy. Všichni měli rádoby dělobuchy, ale bylo to všechno jenom z papíru, že vystřelovali se jenom prostě papír a nic jiného v tom nebylo. No a alkoholem si někdo o půlnoci taky necinknul, takže bojáří oslavy to opravdu nebyly, ale zase jako byla to taková nová zkušenost, že se dá oslavit Silvestr bez alkoholu. No je to určitě překvapivé. Ještě jsme nezmínili země, které jste projeli, to je Argentina, Uruguay a Paraguay. Mm-hmm. Co byste vybrala z každé, nebo alespoň něco nejzajímavějšího ze všech tří, tak tam poslat naše diváky? Já určitě se nám líbilo v Uruguayi. Ono to nebylo ani tak, jako že by tam byla nějak nádherná příroda, nebo že by tam vůbec bylo na co se moc koukat. Tam jsou pěkný pláže, to určitě doporučuju, ale hlavně tam jsou příjemní lidi. Nám se tam třeba stalo, že jsme jeli zase lidu prázdnou krajinou a tak jako přemýšlíme, kam vůbec večer dojedeme a zastaví nás na silnici pán, který nás prosí a jdeme bydlet k němu domů za každou cenu, tak to nám přišlo opravdu zajímavé, ale nejzajímavější na tom bylo, že nás odvezl na svůj víkendový dům, který byl na kopci nahoře, pod tím byla farma s borůvkama, u víkendového domu tak ještě byl bazén a tak jako to nám všechno dal k dispozici a když se dozvěděl o tom, že jsme teda před pár dny měli v Buenos Aires svatbu, tak nás ještě s manželkou nakonec přivítali, že teda tady ať strávíme krásný líbánky. Tak jako Uruguay určitě tam měla svý kouzlo. Tam třeba co mě zaujalo bylo i to, že tam vláda vůbec podporuje vzdělání a děti, když nastoupí do první třídy, tak dostanou nějaký jednoduchý malý notebook. A díky tomu je vlastně v celý Uruguay ve všech městech tak zdarma k dispozici Wi-Fi. Ale ty lidi prostě tam byli moc příjemní a moc hodní a bylo vidět, že jsou i vzdělaný. No v Argentíně tam se nám zase strašně moc líbila příroda. To jako to bez sporu. Tam jediný problém byl ten, co mě se třeba nelíbilo, že cizinci teda musí platit dražší vstupný než ty místní. Což bylo docela jako mnohonásobný, protože vstupný pro domorodce bylo 8 pesos. A pro nás 35, tak nevím proč. No a Paraguay, tak to zase byla chudší země, který jsme se trošilinko jakoby báli. Pak jsme pochopili, že není se vůbec čeho bát a jedinýho města, kterého se teda bát, bylo Ciudad del Este. A tam se to zase vyřešilo, ten náš problém s ubytováním, tím, že jsme zastavili u vojenský základny a chtěli jsme si tam jenom někde poblíž nich pod nějakou ostrahou postavit stan a nakonec přišli dva oficíři a ty nás lákali jak návštěvu, kterou by tam v tu chvíli čekali a dali nám k dispozici jako krásný bungalov zařízený úplně se vším a ještě nás víceméně lákali, tam klidně zůstaneme několik dní, že to tam máme celý k dispozici, takže tam tak nakonec taky nebylo se čeho bát. No za tak dlouhou dobu člověka určitě napadne, jak jste řešili takové základní věci, jako třeba osobní hygienu nebo i kam si odskočit, jak to vypadá v těchto zemích. Tak díky tomu, že jsme aspoň ty první 4 státy přespávali v hotelech nebo v nějakých těch ubytováních, tak tam většinou nějaká sprcha byla. No v Bolívii tak pak už nebyla sprcha, tam občas nebyla ani toaleta, jo. Tak to byla jako zajímavá zkušenost, ale tak tam zase, že v přírodě to člověk nějakým způsobem vyřeší a hlavně nesmí být jak víc emprily, že si prostě řekne, každý den se musím osprchovat, tak tady bohužel na tom kole a v těch končinách to nejde. Takže smíří se s tím a řešit to, až když je to. Když to člověk může vyřešit, tak to vyřešit. Že člověk se musí otužit nejenom vůči mrazu. Jo, vůči všemu. A nejpříjemnější lidé na vás působili? Já myslím, ta Kolumbie, ta byla velice příjemná. Tam opravdu. To je docela překvapivé. Jo, určitě. Ta Uruguay, ta taky. Ono, jako my jsme většinou narazili na příjemný lidi, my jsme neměli tolik problémů, ono možná to bylo i daný tím, že jsme jezdili na tom kole, tak ty lidi a možná i takový ty jakoby horší, který normálně by třeba dělali nějaký problémy, tak si vás možná trošku
vážili a nebo měli nějaký respekt nebo ústup, k tomu těžko říct, ale chovali se k nám většinou všichni jako velice hezky. Co třeba za stravování? Za tu dobu jste určitě museli vycházet z místních zdrojů. Jo, tak přesně tak. Zase, jak se vrátím k tomu, prostě Kolumbie, Peru, Ekvádor, Bolívie, tam to bylo jednoduché se stravováním. Oni všude měli vždycky takový obědový anebo večerní menu, což na naše peníze vycházelo, já nevím, od 30 do 50, od 60 korun maximálně, a měla jste v tom polívku hlavní jídlo a ještě většinou nějaký ne zákusek, ale třeba trošku salátu a ještě nějaký pití, i když teda místní, že jo, ale tak toho jsme se nakonec nebáli a ty šťávy jsme popíjeli taky. Takže tam to šlo úplně bez problémů a hlavně třeba v Kolumbii konkrétně, tak tam, když jsme jeli po těch hlavních tazích po silnice, tak dost často byly všude různě nějaký občerstvovací stánky a tak, jako to mě docela překvapilo. Takže v Bolívii, tak to už byl problém, že když jsme jeli jenom tím pískem, tak tam jsme kolikrát 50, 60, 70 km nenarazili vůbec na nic, tak to už jsme se museli na to předem připravit a opravdu přemýšlet o tom, co si všechno můžeme vzít do brašen, co se nám vůbec do těch brašen vejde, co všechno jsme schopní uvíst a hlavně co se dá nejrychleji a nejjednodušeji uvařit. Takže tam samozřejmě převládaly těstoviny a nějaký rajský protlaky a kečupy a něco takového rychlého, co se dá rychle uvařit, nebo polívky v pytliku. Takže v uvozovkách výživná sportovní strava. Jo, určitě. No. My jsme to potom museli dohánět cukrama, protože to vysílení a ztráta té energie byla veliká, takže pak jsme scháněli, co to šlo, aspoň teda sladký nápoj. No. Co se týče cykloturistiky samotné, tak doporučila byste konkrétně jednu zemi, která je třeba nejlépe přizpůsobená? No, třeba Santiago de Chile mě překvapila, tam měli krásnou cyklostezku uvnitř centra nebo ve městě. A nakonec vlastně i v Limě, tam jsme narazili taky na cyklostezku, ale to nepoužívali cyklisti, tam, co jsme potkali, tak byl akorát zmrzlinář a pán, co tam uklízel ulice, no, takže by možná stálo za to je využít. Ale to záleží na každém, no, jestli někdo chce jezdit, že jo, jenom na těch cyklostezkách nebo na tvrdém povrchu, tak pak asi ty víc civilizovaný země, protože ale zase, že jo, Argentina i Chile, tam dole ten jich, tak stejně jedete většinou cesty po kamenech nebo po širkových cestách, no. To je těžký, no. Ale tak já bych doporučila jakoukoliv zemi z těch zemí, které jsme navštívili v Jižní Americe. Vy jste všechny ty užitečné tipy popsali ve vaší knize, která mapuje celou cestu, ale já vám děkuji i za vaše vyprávění tady ve studiu a přeju vám hodně dalších úspěšných cest a návratů. Děkujeme moc. A s diváky se loučím, budu se těšit na viděnou u dalšího dílu Travel žurnálu.